Takže zdravím, moje jméno je Čeněk a já vás vítám u mého videa, jak vypadá můj den. Většinou stávám ve 3 ráno, a to kvůli své kočce, která má buď to hlad, anebo potřebuje pustit zvenku dovnitř. Ale věřte mi, na to byste si zvykli i vy. Když už se znovu probudím, tak se vydám do školy a v cestě mě doprovází tento autistický kamarád. Když se vrátím ze školy, tak si pustím nějaký to video, něco si zahraju a potom, až si tak nějak odpočinu, tak se jdu učit. Jestli se vám mé video líbilo, můžete mě podpořit lajkem, nějakým pěkným komentářem a já se s vámi pro dnešek loučím. Zatím čus